Antivirové společnosti varují před novým počítačovým virem, který se šíří po celém světě, včetně České republiky. Jde o škodlivý kód, který hackerům umožní počítač ovládat na dálku. Například z něj vykrást hesla k internetovému bankovnictví nebo čísla kreditních karet. Antivirové firmy přiznávají, že vir je extrémně propracovaný a je velmi složité objevit ho v jakémkoliv počítači. A přímo ve sněmovně jednání sleduje celý den i náš reportér. Ode dneška mají všechny státem zřizované nemocnice povinnost zveřejňovat na svých webových stránkách čekací lhůty na neakutní operace a vyšetření. A některé údaje jsou zarážející. Například více než 2 roky na náhradu kloubu nebo až několika měsíční rozdíly v čekacích dobách na různá vyšetření. Stovky lidí zaútočili na parlament v Kyjevě a snažili se dostat dovnitř. Ukrajinští poslanci totiž projednávali návrh zákona, který má omezit sociální dávky pro záchranáře, kteří před 25 lety odstraňovali následky po katastrofě v jaderné elektrárně v Černobylu. Společnost IKEA stahuje od zákazníků část šatních skříní PAX, které mají zrcadlové dveře. Hrozí u nich, že se velké zrcadlo od skříně oddělí a vypadne.